Proti němu! Máčo,
Gabom, dobře, skončil. Na výsku. Dobrý. Dobrý. Tak jste to stihla, jo? Řekla bych, že stihla, ale je to náročné. My jsme mohli jako zjít? Jsme s tím mluvili, když byl v tom? Na Hudebce, nebo kde to byl? Jo, no. Jenže já jsem... Promiň, Tanička. Já jsem to netušila. Jo, no. A já mu říkám. Já jsem se to dozvěděla ještě později. On mi to říkal, že jste ho potkali. A já říkám, jo, já si pro tebe stihnu dojet. Ale... Běžte od hráče! Peťo, ahoj. Na tom si ty si drž tady Beka. Hráče. Sedně. Jdu, Nemá komu, chceme, pojďme, Ludko, makej! Ludko, makej! Maťo, makej! Makej do něj! Pojď si pro to, Maťo! Ludko, bojuj ještě, bojuj! Ještě bojuj, Ludko, pojď, máš tam kluky, pojď! Pojď, Maťo! Co to je, Martine? Martine, ale přestaneš hrát! Tomáš. Tome, makej! No. Tomáš nahrál přesně jemu. To je prostě polaně nálepší. Ale hrajte, Matýsku, ještě hrajte, jo? Ještě dva kroky od toho! Matý! Pozdrav! Jo! Matý! Tady jo. Kluci stříhají tam na branku, ne? Dopředu, dopředu, pojď. Já nemyslím nás dva. Pojď, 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 utíkej. Ludko, makej. Pojď, Ludko, ještě pojď. Ještě dobře, Ludka. Maťo! Proč, Marku, nevystřelíš pořádnou ránu?
Co se učíš, Pavo? Ty máš když já učitý. Počkej. Pořád, pořád, Paťo. Furt, Paťo, nevzdávej. Dobře, dobře, Marko. Matěj, pojď, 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 pojď. Pojď sem, tady se hází. Dobře. Pojď, Peťo! Pojďte si pro roh, Jirko. Pojď, Jirko. Roh máte, jak si pro to běžte, ne? Šup. Tady ho obsadí s hráčem, Matěj. Matěj! Matisku, ty buď takhle dopředu a zkus to vyběhnout, jo? Obsadí, obsadí. Ale nehněj si ho, pojď, hej. Zadíme. Pojď na ty hodiny. Hraj, hraj, hraj. Pojď na! Mami, hraj. Mami, musíte tenhle kamer. Co to je? Vypadá jak tohle. Víš si? Díkej, furt. Dobrá, dobrá. Dobrá, dobrá. Dobrá, dobrá. Dobrá, dobrá. Dobrá, dobrá. Dobrá, ale hrajte ještě, jo? Pojďme, ale hrajeme ještě. Rozehrávejte, hrajte. Pojďme! Toni! Nenech se popehrat. Marku, pojď! Toni, pojď! Ještě pojď! Ještě pojď! Dobře, pojď! Vrát se, Peť, vrát se! Marku, je ono! Škoda, Máťo, škoda! Skuzo, skuzo! Kde už je? Dáme si ruce. A my hrajeme rovnou další? No, nemyslím, že dáme si to. Ну, вот. Ну, вот.